Stalo se ti někdy, že jsi někomu chtěl sdělit špatnou zprávu, ale nevěděl si jak na to? Ať už to bylo v práci, že si nadřízený mu říkal, že se ti něco nepovedlo, nebo jsi chtěl s někým rozejít a nevěděl si, jak to správně sdělit, anebo jestli jsi lékař nebo budoucí lékař jako my a potřebujete sdělit pacientovi nějakou špatnou zprávu, například, že má těžkou rakovinu nebo že má těžký nevylečitelný onemocnění a vůbec jste nevěděli, jak na to, byli jste ztracený, pacient brečel, vy jste vůbec nevěděli, co s tím. V tomhle videu si to řekneme. Je to univerzální rada na všechny špatné zprávy, lékařský i nelékařský. Hodí se vám to do každodenního života. Já jsem Sam. Já jsem Matěj. A jdeme na to. Sdělování špatné zprávy je poměrně složitá událost, při které se můžete kdekoliv v rámci celého procesu ztratit a nevíte, co dělat. Například se vám rozbrečí, anebo začne být agresivní. A na to tady máme protokoly, které jsou jednoduché a můžeme jít krok po kroku. Je to jednoduchý akronym SPIKES. Takže důležitý protokol SPIKES, ke kterému se budeme věnovat. Potom tady máme protokol NURSE, který spadá taky do toho protokolu. A tamhle máme vypsaných 5 fází smutku dle Kübler-Rossové. A ještě se budeme chvilku bavit o technice Ask, Tell, Ask. Tak, když začneme se SPIKES, tak na začátku je setting. Setting znamená najít správný moment, správné místo ke sdělení špatné zprávy. Určitě, když říkáme špatnou zprávu, nemělo by to být jenom tak, ať už je to v každodenním životě, například v obchodáku se s někým rozvíjet nebo přes SMS-ku, anebo pokud je to lékařská špatná zpráva, tak určitě není dobrý pacientovi říkat špatnou zprávu přímo na oddělení nebo přímo někde, kde je ruch, kde běhají sestry a je tam bordel. Takže určitě setting, najít správné místo a správný čas. Klidně si domluvit tu schůzku na nějaký daný čas a zároveň v rámci toho setting je dobré říct, mám na vás, dejme tomu 20 minut, 30 minut, aby ten pacient věděl, že potom musíte být zase někde, jak už je to operace, jak už je to nějaká jiná událost ve vašem životě. Takže to je setting. Perception, neboli vnímání, je v podstatě o tom zjistit, co ta osoba cítí, co vnímá. Dobré je taky v medicíně se zeptat třeba, co vám kolegové řekli už o vašem stavu, nebo jak to vnímáte vy, co se s vámi děje a tak dále. Invitation je samostatná pozvánka ke sdělení špatné zprávy. Jde o to, aby pacient řekl, co si přeje vědět, kolik si toho přeje vědět a zároveň je dobrý se zeptat, jestli chce nějaký doprovod, jestli chce třeba člena rodiny sebou, když to bude říkat, a nebo taky se můžete zeptat, jestli má odvoz. V podstatě koukáte i na ty ostatní okolnosti kolem té samotné špatné zprávy. Knowledge, to je vlastně vědění, to je to centrum sdělení té závažné zprávy, kdy vlastně my máme toho pacienta nebo osobu připravenou, všechno nastavený a teď vlastně přichází to sdělení. Důležité je mít tam takový warning shot, kdy prostě začnu, obávám se, že mám pro vás špatnou zprávu. Chvilku se odmlčíte, protože teď zbystří vlastně ten, co dostává tu informaci. A teď řeknete prostě tu nejvíc zkrácenou verzi, která bude nejvíc vlastně vystihovat celou tu situaci. Třeba máte rakovinu slepého střeva, je to v terminálním stádiu, nebo lépe, je nevyléčitelná. Jo, a teď přichází pauza, fakt dlouhá pauza, je to hodně nepříjemný, je tam ticho z naší strany. A právě v téhletý pauze, když si to sami představíte na vás, že vám tohleto řeknu, máte rakovinu tlustého střeva, je to terminální stádium, je to nevyléčitelné. Jak se asi teďkon cítíte? Teďkon procházíte různými stádii dle Kübler-Rossové a v podstatě vždycky, když se řekne špatná zpráva, tak na to nasedá nějaký strach, nějaké obavy. Obecně tady máme 5 fází smutku. Těchto 5 fází může ten pacient přímo před váma projít všech 5. Záleží, je to individuální, pro někoho někdo akorát zažije negaci, někdo naopak přeskočí a rovnou jde ke smlouvání. Je to šíleně variabilní, každý je samostatná osoba, ale při sdělování špatné zprávy je důležité vědět, že těchto 5 kroků v podstatě takového strávení té špatné zprávy a obecně smutku.
První krok je negace. Negace znamená, že ten člověk bude říkat, ale ne, takhle to přece není. Když je to ve zdravotnictví, tak ten pacient po tom, co vlastně řeknete, že má terminální stádium nějaké rakoviny, tak bude často říkat, no jo, ale já jsem vlastně zdravej, nebo já se tak vůbec necítím, teď jenom mě bolí klouby, jenom mám teplotu, horečku, trošku se spotím v noci. Tak to je to první stádium té negace. V tu chvíli je dobrý nevyvracet nějaký tyhle jeho představy o jeho onemocnění, ale v podstatě jenom naslouchat. Pak může být agrese, což je druhé stádium. A agrese může být taková, že na vás třeba začne řvát, řekne, vy jste úplně blbí, vy jste to nedokázali vyléčit, vy jste to neodchytli hned, prostě zdravotnictví je na prd, tady vy jste úplně blbej doktor, tam ten je blbej doktor a úplně na vás začne řvát. V tu chvíli musíte úplně ponížit svoje ego, protože vy víte, že to není mířeno na vás, vy víte, že to je součástí vůbec sdělení špatné zprávy a že jenom prochází emocema. Každý je jiný, někdo řve, někdo neguje a někdo je jenom depresivní. Další stádium té špatné zprávy je smlouvání, takže on vám bude říkat, no já jsem slyšel, že tady ve Švýcarsku, ve Švédsku, v Americe je taková nová modalita, nový typ, způsob léčby, ten mi určitě pomůže a v tu fázi smlouvání vám v podstatě nezbývá nic jiného, než potom pracovat s těma emocema, o tom si řekneme dál, jaký jsou kvalitní kroky. A v podstatě v tom smlouvání nenechte se tím zavalit, nebojujte proti němu, neříkejte mu, no jo, jako to jo, ale to je blbost, to prostě vůbec ne. Musíte pořádně pracovat s emocema, když jste v tomhletom stádiu, je to těžký, podle mě asi nejtěžší. Potom další je deprese, to je ta samostatná fáze smutku, kdy pacient se před váma rozbrečí, zároveň může mít silný depresivní sklony, když se pořádně nepracuje s depresí, může to potom vést až k sebevraždě. A když projde tou fází smutku nebo deprese, tak už potom je samostatná fáze smíření a to je ta chvíle, kdy ten pacient začne mít v podstatě respekt vůči vám, začne i chápat tu obtíž a v podstatě se smíří s tím, co se v něm děje, co se teď stane a co se bude dít dál. V té fázi toho smíření je důležitý koukat se na rodinu, protože někdy i ten pacient nebo ta osoba je smířená s tím stavem víc než ta rodina, takže se zaměřovat i na tu rodinu. A to nás přesouvá k těm emocím teda. Na emoce tady máme zase další metodu, jmenuje se NURSE. N jako naming, čili pojmenování, tam se používá v podstatě reflexe. To znamená, vidím před sebou brečícího člověka, řeknu, vidím, že to pro vás těžké, nebo komentuju, co právě vidím. Jo, vidím, že jste nahněvaný, vidím, že úplně nepřijímáte tu zprávu tak jako dobře. Potom máme understanding, to znamená porozumění, kdy v podstatě my tomu pacientovi sdělíme třeba, neumím si tu situaci představit. Jo, v životě jste v takovéhle situaci nebyl, musí to být pro vás prostě velice těžké. Další je respekt, kdy toho pacienta jakoby ne povzbudíme, ale dodáme mu nějakou aspoň lehce pozitivní zpětnou reakci. Třeba jako jste v hrozně těžké situaci, ale fakt dobře to zvládáte, nebo je obdivuhodný, jak to zvládáte, tuhle situaci. Support, podpora vlastně toho pacienta. Důležitý je, aby se ten pacient uvědomil, že tady tou zprávou nekončí jeho léčba o něj, ale v podstatě začíná třeba, jo? Kdy my bychom mu měli dopřát nebo dát nějakou podporu ve smyslu já s mými kolegy se prostě budeme snažit, aby jsme vám co nejvíc ulevili v tomhle stavu, nebo vaší babičce, nebo vašemu známému a tak dále. A Explore, to je v podstatě něco ve smyslu Ask, Tell, Ask, k tomu se potom dostaneme, kdy my se v podstatě ptáme, vidím, že ještě máte nějaké obavy, je to pravda, nebo rozumíte tomu, co jsme tady jako probrali, nebo tak. Tak a potom, co takhle pracujeme s emocemi, tak je potřeba udělat buď to strategy, což je strategie budoucí po tom, co dojdou emoce, tak si řekneme, dobře, tak teď máte teda tu rakovinu těžkou, tak co teď s vámi budeme dál dělat? To vám teď řeknu. Máme tady paliativní tým, který se specializuje právě na to, aby vám pomohl zároveň prodloužit život a zároveň zkvalitnit zbytek vašeho života. Zkvalitnit ho pro vás, pro vaši rodinu a je to v podstatě komplexní péče. A potom je summary na konci, což je shrnutí všeho, o čem jsme si tady povídali. V podstatě je tam dobrý potom zakomponovat Ask, Tell, Ask, kdy se pacienta zeptáme,
můžete mi tady prosím shrnout všechno, co jsem vám tady právě řekl. Pacient na to řekne buď to rovnou to, že dozvěděl jsem se, že umřu za 3 měsíce a že se s tím nic nedá dělat. V tu chvíli se zase můžete vrátit na strategii a zase dál mu říct, dá se s tím tady tohleto dělat, ale vím, že zase práce s emocemi je taková komplexní, furt se tady točíme v různých okruzích, co jsme si tady řekli. A v podstatě takhle, když potom on zopakuje i to, ano, vím, v úterý půjdu k onkologovi a ve středu budu na paliativním týmu. Tam se probereme, tam v podstatě mi řeknou, co dál s kým. Takže summary určitě, ať vám řekne přesně, co se bude dál dít, řekne vám, kam má jít, v kolik má jít a tím je v podstatě už uzavřená celá smyčka, celý spikes, celé sdělení špatné zprávy. Pokud je to v každodenním životě a například říkáte, že se s někým rozejdete, tak to summary a strategy může být například i to, ale i beze mě se dá žít tady, jakoby, jak to vypadalo předtím, než jsem vůbec vstoupil do tvýho života. Můžeš se k tomu vrátit, můžeš se naplnit nějakýma koníčkama a v podstatě dá se to použít i takhle na každodenní život. Dobrý je taky vědět, že pár pacientů vlastně nedojde přes to emotions dál. Jo, on se zasekne, vlastně bude furt v kolovrátku nějakých depresí a může se tam přeskakovat různý ty fáze. Vy v podstatě na něj nemáte tolik času, nebo na tu osobu nemáte prostě tolik času, abyste to s ním furt projížděli. Čili doporučíte mu, vidím, že to je pro vás velice těžké, já se omlouvám, ale v settingu řekneme, že nemáme na něj tolik času. Máme na vás 20 minut. Mám na vás pouze 20 minut, mám tady další, můžeme si tohle prostě dopobrat třeba po 16. hodině, když tady zůstanete, půjdete někam na jídlo, zavoláme si a dořešíme to. A nebo třeba zítra můžete přijít a domluvíme se osobně a jestli budete chtít, klidně si sebou vemte někoho sebou, protože když se sděluje špatná zpráva, občas ten člověk se zasekne v té smyčce a prostě jediný, co hučí v jeho hlavě je já zemřu. A v podstatě všechny ostatní informace, co mu řeknete, ať už je to, že zítra bude paliativní tým, jo, máme tady tyhle ty možnosti a tak on nic z toho nebere a jediný, co se mu hučí v hlavě je já zemřu. Takže když potom dojdete ke konci a prostě váš čas vyprší u těch 20 minut, 30 minut, co na to máte, tak vůbec není špatný prostě říct, jo, sejdeme se zítra, vemte si sebou doprovod, protože ten doprovod může slyšet to, co ten daný člověk neslyší. Tak a na závěr si to shrneme a řekneme si ještě pár podstatných informací k tomu. Takže teda máme tady Spikes protokol, setting, perception, invitation, knowledge, emotions, strategy and summary. Tohle je dobrý si vštípit do paměti, je to jenom 6 slov. Pak tady máme teda Nurse protokol, kdy vlastně tím zvládneme ty emoce, což je naming, tam je reflexe, understanding, respect, support a explore. A pak tady máme 5 fází smutku, kde máme negaci, agresi, smlouvání, depresi, smíření. Je dobrý na to hledět a vědět o tom, že ten pacient takovej může být. A tím pádem rovnou dopředu očekáváte, že třeba na vás bude křičet, že se před váma rozbrečí, takže si dopředu třeba zkušeně už vezmete rovnou ubrousky nebo nějaký kapesničky. A tady máme teda 5 fází smutku. A potom nakonec ještě závěr ask, tell, ask. Vždycky klademe otázku, něco řekneme a zase se potom doptáme, anebo chceme, aby to zase shrnul. Je důležité teda k tomu klást otevřené otázky, respekt, nějaký emoce zvládat a laskavost. Důležité je teda zapamatovat si, že ticho je náš přítel, není to nepřítel. Ať už je nám to fakt nepříjemný, je to hodně nepříjemný stát prostě před někým a mlčet, je to fakt lék, jo, léčí to. A zvládat ty emoce, jo, říct si, že ten pacient to nemyslí vůči nám nějak zle, ale že to prostě je v rámci tohodle. A to je pro tohle video všechno. Jestli se vám někdy stalo, že vám někdo říkal špatnou zprávu, anebo vy sami jste říkali špatnou zprávu, tak určitě budeme rádi, když to necháte v komentáři, třeba jak to probíhalo, nebo sebereflexně, když se na to podíváte zpětně, tak si říct vlastně, jestli se to udělalo správně, za co byste se poplácali na rameni, co jste udělali dobře a co zpětně si říkáte, že byste měli udělat jinak pro příště. Takže určitě budeme rádi za tenhle ten feedback od vás. A nebo nám určitě napište, jestli nám tady třeba něco chybí, že
třeba jste to použili i v tom rozchodu nebo v něčem, co vám pomohlo. Určitě i pro nás to bude přínos pro lidi, co si to přečtou. Dobrá, tak jo, děkujeme za shlídnutí a mějte se. Čus. Ahoj.